To bylo ve Tvrdonicích na dětských slavnostech, kde jsem vyhrál soutěž v solovém zpěvu a s Rudolfem Boskem v duetách. Hned na to nás angažoval Tibor Jánoš, vedoucí Podlužanů, a jeli jsme s ním na Den horníků do Ostravy vystupovat. To měl kolik roků? To jsem měl zhruba tak 10 let. 10 let. A od té doby už samý úspěch, teda říkáš. Od té doby už tam jedu. Už tam jedeš furt. A jak budeš dlouho zpívat? No, tak dneska ještě budu aj tancovat, nejenom zpívat. O tom ještě nepřemýšlel, že zpívat. 60, no, tak už jsem měl operaci kolena, ale pořád jedu. Tak děkuju, nech se ti daří, děkuju.